Dobrý den lidičky, já vás vítám u nového videa z Brawl Stars a dneska se budeme snažit dostat mytiku, nebo chromatiku, jsem zapomněl. Tady tu už mám 455 a ještě pár a budu mít další chromatiku, tak jdeme asi na duo a jdeme s Nanim. A dáte tady takových 10 lajků a 5 odběratelů. Díky moc za lajky a odběry. A do komentářů byste mohli něco napsat. Jestli byste chtěli další video nějaký z Brawl Stars. Dobrá, Mexiko, dobrý, děkuji Mexiko. Tak jdeme dostat. Já jsem dobrý, zastavil jsem baze. Baz je špatný. Jo, vyhráli jsme, protože Mexika je dobrá. Děkuji Mexiko, jdeme znova. Mexika nejde. Tak jdeme. Cítím jablko. Jdeme. Tak jdeme natočit video. Točíme. Takový jeden malý žertík. A malý žertík. Takový. Tak jo, letíme. Taky, jo. Tak jdeme. Máme tady Ejbica. Takže jdeme. Ježiši, jet. Tak a ještě musíme zabít Boua. Tak jo. Noob. A ještě Primo se narodil. Aha. Haha. Špatný, ale Primo L. Tak jdeme. Jdeme. Dobrý. 24 za chvilku. Držíme se chromatiku. Asi sebe beru baza, ten je asi nejlepší. Moc říkáme. Asi vyberu baza, bus. Ten vypadá dobře, ale ještě nevím. Suč. Hank je proti nám, no tak to ne. Tak to asi nejdřív zabiju. Pokud umře, tak to je asi nejlepší. A ne. Má červený. Má droňáska. To je dobré. A mi spadly ty kapsličky. Henka. Henkali. Jo, Henk. Dostal jsem ho. Rico. Ricola. Nani. Nani. Out. Tak jdeme z drone. Do boje. Jdeme. Jo. Dobré. Jo. Tak. Vinaři. Tak čekáme.
Máte karty? Ne. Já chci chromaty karty. Jak tam je? A baze mám. Krokodýla. Tak pojď. Pišťálko. Tak jdeme. Pošlu dron na výhlíd. Dej pohled. Tak jdeme. Tak se mi. A pošlu drona. Damage. Aha. Zavěl jsem ho. Jsem nějak dobrý. Jsem na něj, takže bych mohl dostat nějaký chromaty karty. A? Jo, dobré. Jej, baby. Jdeme. Tak jdeme. Nikde nic. To se mi jen zdá. A zabavíme, to se mi občas stává. Ne, mina. A já jsem to mohl dát, kde je? Dymzno. Oni jsou tam v keři. Jo. Mortis. Bám. A dělaj Jacky. Basa to dělá. Dobré mi. No ne. Kolik jsem dostal? 10 coinů. 8. Ne. Za kluku. Ne, Maty. A můj kamarád. Jeden. Takže jdeme. Morty se máme. Jdeme, mám víc zápeček než Morty saha. Nani je lepší než Mortis. Kdyby ho nezachránil, tak by asi umřel. Ne, Mortisi. On to prostě nás dva, já jsem ho zabil. Víte, co udělal. A chvilku? Kde je Nani? Ukážu vám to. Pokud jste to viděli znova, tak se to můžete dát znova. Nani? Dáš mi like? Jo. Ale všichni taky musí dát like. Tak dejte like a Nani vám taky dá like. Na vaše video. Ne, jet. Hele. X-Men. Ener. Ouch. Bibu. Tak. Jo. Nemám. Tak, mám na chromatik. Ne. Čau, Maty. Čau. Čau. Počkejte, mu řeknu.
Já mu, a mu dám asi, aby si vzal Franka, nebo, nějaké. To je můj kamarád teda, Maty. Tak. A jdeme. Tak. Natáčím video, Maty. A pište do popisku Maty Brandeis. Nebo ne? Napište tam Maty. Do popisku a já vám dám srdce. Ale oni mi nechtějí dát srdce. Tak to je. Kde Mortis? Jo, můj kamarád. Kamaráde. No tak jo. Yes. Neumírej, Maty, neumírej. Neumírej, klidně umři. 1, 2, 3, každou no to chtějí. Tak jdeme, ne, mě to tomu ceká. Tak to Maty, dobrý? 1, 2, 3, každou no to chtějí. Nani! A ne. Ukázka do videa. Bom. 1, 2, 3, každou na to chci. Ahaha. Tak, kde mám? Kolik chromatikářů? 8. Počkat, já mu něco chci napsat. Jestli teda. Tak chci psát, jak se píše. Počkat, já potřebuji nějak psát, já něco hledám. Počkat. Češi jsou nej. Dobré, Maty. Já potřebuji jak Matymu. Napište mi do popisku, jak se píše. Byl bych moc rád, tak schat. Já chci psát, můžu? Já mám všude. Počkat, já chci textovní. Pak tam je to ukažte, kde se napíše, jak se může psát do týmu a dal bych napište to do popisku a byl bych moc rád. Děkuju a teď se učíte video. Říkám to trochu pozdě. Maty, bach. Tak. Češi jsou ne. Pokud tady je nějaký Slovan, nebo Slovan, nevím, někdo z jiný zemi, tak mi napište do popisku. Byl bych moc rád a bych moc rád, kdybyste napsali do popisku. Kdo je to? Mě špičenku.
A co mi i hitnul. Napište mi pak do popisku, jak se píše. A já vám dám srdce. A nevím, jak se dává srdce, ale byl bych moc rád. Děkuju. Děkuju moc. Ale dneska se otevřeme chromatiku, takže chromatika bude možná, nevím, překvapení, nebudu vám ukázat, nebudu vám říkat. Možná tohohle dinosaura, nebo báze, prostě krokodýla. Krokodýlka, že jo? Ember. Aha. Ne. Proč? Jo, kvůli mě. Tak musíme znova. A všechno. A jdeme dobře. Teď tomu nesmíme vzdát. A tohle bude poslední kola, pak se možná otevřeme mytiku, chromatiku. Maty, teď to zvládnem. Takže Maty bude taky na videu. Můj kamarád bude na videu. Poprvé na videu. No, ne. Ty. On mě zabije, takže on ho nezabil asi. Jo. Tak jdeme. Karlíku. No Karlík je úplně špatný. Karlík není moc dobrý. Adam dronam. Mandy jsem dostal. Jsem dobrý. Tak jdeme. Jsem báz. Jsem krvelačný nany. Ne, Mandy. No, já jsem ji dostal. Já jsem měl 2 hity. Jsem byl lepší. A nevykoupám se. Mému kamarádovi určitě. Tak jo. Ještě musíme chvilku. Tak jo, knockout. Knockout, yes. Ne, na něho ne. A tak. Ničku ne. Kde je Mortis? Mortisy, jo. Emska. Tak jdeme ready. No. Na chvilku to video skončím. Musíme dostat chromatikárty. Protože pak skončí chromatikárty. Raz, 2, 3, každou, co chci. A někdy udělám svůj song. Jako malé děvčat. Mamo, staň. Ne! Tak jo. Musíme to vyhrát, Maty. Jdeme. Směl se, protože jsem Emza. Raz, 2, 3. Paní mamo, staňte. Paní mamo, staňte. Paní mamo, staňte. Ne. Prostě ne. Oni nás porazí. Musíme dát Ejbita.
Maty si vybral správného chlapa. Frankýho. Mám mega životu. Mikol nevyhraj, protože to je... A máte na ní něco dobrýho. Ale zase na 8-bitovej mám tohle. No. Tak na Eevee. Happy. Ach jo. Oni prostě nás porazej.